Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2. Opět týmovka, rankedíky, znáte to, ale máme tu docela zajímavou výjimku, nebo zajímavou. Týmy jsou trošku jinačí. Je tu se mnou, jste představit nějakého od kraje, je tu se mnou Denny, jakožto červený Španěl, pak si s náma hrál Klnek, je to hra z Klnkova streamu, kdy napřed koučoval Dennyho a ke konci teda se na odpočinutí dávali nějaký týmovky a byl jsem teda pozván, že bych si taky mohl s nima zahrát. Tak jsem neodolal a šel jsem do toho, takže máme tu Klnka za Huna a já jakožto oranžový hráč za svýho oblíbeného Bengálce na právě na tuhletu arénu. Buď můžete hrát relic fighty, můžete jít nějakou agresi. Myslím si, že je to docela dobrá, příjemná civka. Proti nám se tedy postaví ale base modrý Khmer. Pak tu máme zeleného Asixiko za Mongola. A Nick jakožto Tyrkisový Říman. Tak je docela poslední dobou hodně oblíbená arena civka. Já tady asi zapnu to idle echo, idle timey. Koukám, že zatím se držím na sekundě, ale to se brzy změní, to se znám. Jinak ostatní taky ta jedna sekundička, no ta jedna sekunda, to je takový to, než si všechno uděláte na tom začátku. Asi to trošku popoženu, myslím si, že arena bude furt stejná. Jak víte, proti nám stojí 1300. Jo, koukám, že to ukazuje celkové týmový elo. Že to koukám, že Klnek ten, to je skoro 1800, že jo, v 1v1. Takže v podstatě jo, číslama jsou na tom líp. My jsme trošku níž. Ku podivu zatím ani moc neidluju. Nejvíce proidloval Říman, ten už proidloval dvě vidle. Taky je to znát. A jedeme si zatím dobičky, znáte to prostě, arénka. Jedou se tam ty vidláci, šlape to. Khmer docela, myslím si, že překvapil, Khmer nás docela překvapil, jo, tady se pak zkoumalo, nevím, Stone. Jo, on práskal, že Klnek jede na Stoneu. Oni to vlastně viděli, co? Jo, jo, viděli Klnka na Stoneu. Takže ví, že Klnek půjde do hradu. Já tady dělám takový to svoje známý pseudo FCčko. Myslím, že mi to stejně zase nevychází. Jak jinak. Protože ještě nemám, myslím, surky na to. Ale chybí mi kousíček, no, jako Klnkově to třeba vychází moc pěkně. Ten buildík má naučený. Dokonce je schopný si do toho dělat ty upgradey. Ta zkušenost je tam znát, no. A kliká dobu. Já za chvíli taky budu, myslím, klikat, budu tady i force dropovat, abych na to rychle nazbíral surky. S tím, že zelený už taky jede dobu. Tady se nám podařilo takový drobný úspěch. Zabili jsme modrého skauta. Takže modrý bude bez očí. Klenek jde první dobu. Zelený tak nějak zelený je vepředu teda. Pak je Klenek, pak budu já s dobou. A tak se to různě prostřídá. Dělám bytexku, to dělám dobře, no. Ono je pravda, že na té aréně se ty upgrady jedou až po tom, co kliknete tu dobu, abyste na to pěkně našetřili. U modrého teda zatím vidíme jenom, že se jde kmerská doba, když docela se divím, že jde pozdějc. Ale chtěl mít ty vily, no. Mám 29 vilů, to je hezký, myslím si, že by to docela hezky vycházelo. Tyrkisovej, no. To vypadá takový chudej, ale tady se půjde stopr do hradu. Buď defenzivně, bude, nevím, jestli chtěl jít hradu Dennyho. Takže v Castle Age má zelený. Tak dneska začíná evidentně boomovat.
přidává jedno tísko, druhý tísko, takže bude nějaký velký boom, což je klasika na aréně, tam se prostě vždycky jdou boomy. Já už si připravuju archerenčku, protože pojedu své oblíbené sloníky a k tomu chci dělat střelce, abych si to mohl pokrejt, kdyby náhodou klnek ještě neměl dostatek jednotek. Ten se dělá hrát doma. A Dene, koukám zatím. Šlape dobu. Na hrad už koukám má, tak asi si ho taky udělá doma, aby mohl dělat konky. Nebo jestli se udělá jenom takhle venku u zlata. Těžko říct. Dobu teda Dene má a dělá se ho doma. Bo teda dělají hrad doma. Já přidávám síč. Řím mám taky boomer dokonce na 4 tisíčka. To je slušný. Takže vlastně naši protivníci všichni čekají delší hru a Khmer. Khmer zapomněl, že Khmer mi přijde. Nebo jestli prostě ze zvyku tady sypal ty pole. Asi jo, asi ze zvyku. Přidává taky, všichni boomujou, no. Denny přidává tisíčko. Já všechno zatím plítvám jakoby na armádu, trošku si upravuju ty kempy. Takže si dávám další lumber camp. Už mi tady vyjíždí sloník. Nevím, kdy začnu přidávat ty archery. Trošku jsem to zkoušel právě teď. Právě teď teda běží archery. Na vidle, chtěl jsem říct, že vedeme o 3, o 2 teď dokonce. To není nic extrémního. Zle mi má pěkně nabůmeno a za chvilku nás přebůmí, no. A i tak máme solidní vidle. A díky tomu, že jsem bengálec, tak jsem, že jo, teď vlastně 4 vidle jsem dostal za dáčo. Za feudál a za castle. Což je na bengálcích prostě super. No a všichni boomujou, když to my jedeme takovou all-in agresi, trošku. Klinek už je tady s Tarkanama, dokonce s armorem. Kamže upgrade track máme, klinek má i bouso. Oponenti jsou na tom tak nějak podobně. Den ještě moc upgradeů nemá. Mně už vybíhá první slon, další bude na cestě. Trošku to vypadá, že nás očekával, dělá si druhou stěnu. Dělá monky. Takže asi tušil, že do něco takového půjde. Klinek přidává tisíčko. Čtvrté tisíčko od zeleného. Římat se dělá defenzivní hra, to jo. Všichni čekali takovou dlouhou hru. Kdežto my jdeme do akce. Jdeme útočit. Ty sloni jsou výborný. Mají výborný atak. Rychle se dostáváte skrz. Tady je snaha o konverzi nějakého Tarkana. Redemption asi ještě neváme, ale jsme mohli sloníky. Ale já už tu mám kušníky, mám dokonce bodkin. Nemám balistiku, na tu jsem ještě úplně nemyslel, ale bodkin takhle stačí. Chce to mít ten dostřel. Teď tady na něco píše yes. Mám ksnipnutej. Mě se pomaličku dostává dovnitř, možná klinek mohl pomoct, když mi nejde monk. Mohli jsme se rychle dostat dovnitř, ale 3 sloní už jsou dostatek. A právě přibíháme, víte, že nestačilo to zavolit, ty domky tam vlastně nejsou, jsou jenom navrhnutý. A my jdeme dovnitř. Tohle se přivádím nějakého škorpa, měl jsem málo jídla, tak jsem si řekl, že udělám škorpíka třeba. On se ten síč kolikrát strašně hodí, škorpík je docela levnej. Takže šikne se to, já přidávám další tisíčko, už konečně trošku taky. U toho boomu zničil jsme jenom monasterku, ale vidíme, že on se moc nebrání. Aktivně monky nedělá úplně, takže jdeme rovnou na tisíčko. Klinek se stará o to, aby nepřicházel otarkany na monky, ale tím, že já tu mám ty kušníky, tak bychom ty monky mohli pomalu ještě snipit. Tisíčko položíme. Denny nám pomaličku přichází na pomoc se svýma konkvistadorama. Docela se divím, že nechtěli jít žádnou agresi prostě ty ostatní. Myslím si, že je to docela škoda. Právě teď hodně drtíme ve třech dokonce toho modrého. Což není pro něj vůbec dobrý. Těma slonama a těma tarkanama jsme schopni tisíčka úplně pokládat. Není to pro něj vůbec dobré. Samozřejmě ty moci jsou nepříjemný.
Já nemám balistiku, takže se úplně netrefuju. Ale já jsem chtěl udržet ty sloníky. V tuto chvíli to pokládá modrej. Denny přidává třetí tisíčko. Možná škoda, že ven, možná bych ho dal spíš tady k tomu zlatu a dřevu. No a v tuto chvíli vidíte, že o, všichni to pokládají, píše se GGčko. Kluci jako docela hezky boomujou, já jsem měl teda trošku víc all-in taktiku, ale fungovalo to. Archeři prostě s elefantama jsou super. Modrej v podstatě nemá skoro nic. Oni si teda jakoby naboomovali a kdyby teď asi začali dělat armádu, tak myslím si, že by nás ve dvou ještě docela drželi. Pak by záleželo, jak bychom my byli schopni se jim postavit, co bychom byli schopni s nima dělat, ale nestalo se tak. Prostě položili jsme jednoho, položili jsme tím všichni. Což je super. Tedy bo tak bych vám ještě rád teda ukázal jednu hru se stejným rozložením týmu. S tím teda, nebo jenom našeho týmu, aby jsme si dobře rozuměli. A je to Black Forest, já, Denny a Klnek proti nějakým dalším oponentům. A máme to tady, že já jsem jakožto červený za Řím. Klnek si vzal Maďara jakožto žlutý hráč a Denny má Brita jako fialový. Denny to má tady docela pěkný, tady si to volné a v podstatě je úplně safe. Tudy se mu můžete někdo prokácet, ale to než bude imp, tak bude nějakou dobu trvat. Kdežto já to tady mám strašně otevřený. Tady je cesta a tady je cesta. Strašný. Hodně strašný. Tady bo tak to platí jako by pro nás oba. Pro mě i modrého. Takže tady záleží asi spíš to, kdo to buď lépe volne, po případě kdo bude mnohem jakoby lepší ve fightu. Takže je možnost buď jít do jakého feudálního boje a vybojovat si tu pozici, po případě teda vždycky je šance toho, že dokáže někoho přetlačit a on to chtěl takhle volnout. Ale já už jdu honem volnout sám. Chráním si toho vila scoutem. Ta modrá vesničenka už tady běží. Já tady do toho klepu, co můžu. Je dobře, že to poslal taky jenom jednu vidli. Je pravda, že v tom dárku nechcete tolik ztrácet. A tady už to vidíme, že se to daří. Docela to jde. Ten lumber docela, asi jo, asi je na místě. Protože díky tomu lambru budu schopný běžet tam i zpátky. Po případě to tady rychle zavolnout, když budu potřebovat. Koukám, že Tyrkisovej je teda hodně aktivní, jo, ještě jsem neřekl frakce našich oponentů. Máme tu dvoje Vietnamce na flanku a pocket jim dělá Mongol. Jako docela zajímavá sestava, přišlo mi, jestli neměli všichni random, je to možné. Já to tady hodlám volovat dvěma vidlema, dřevo mě trošku zlobí, ale je to potřeba vlastně udělat. Za každou cenu je to třeba volnout. Tady je scout už já trošku nahitovaný, nepřátelský. Já jsem to tady měl asi doklepat těma kladívkama a prdit takoby na to. Ne, to je hodně špatný fight. Strašně jsem ztratil HPček na tom scoutovi. Tady si toho ale asi vědomej. Ale měl jsem notový těma vidlema. Protože on je tady krásně na tom kopečku, strašně toho využívá. Hezky to pomajkroval. Já jsem neměl kudy se mu dostat prostě na kobylku. Strašná škoda. Tady bo tak ale docela vedeme, oni strašně idlujou ty Vietnamci, jak volujou, tak přijdou mi, že strašně idlujou. No. Tak nebo tak, popošoukneme to. Víte, že tady akorát klasický vlekáč, no, z toho vzniká. Z
strašný vol s tím, že je potřeba do toho trošku švihnout. Měl jsem za štěstí, že se nepotřeboval toho skauta na ty srny, že jsem měl srny hned u toho mlýna, u těch borůvek. Takže trošku štěstí, neštěstí. No a šlapeme. Mě... I'm booming. Tak boomuj, zeleňáku. Já už tady připravuju nějaký emáčka. To, že budeme chtít jít agresivně dovnitř. Tady ten prostor toho strašného volu je... Je to blbý, je to blbý. Koukám, blacksmith přichází. No, ještě chlapci... Denis si to volnul tady. OK. Hustý. Wow. Tak to je klunku, ale docela masterpiece tohleto. Ty kokos. 4 prasata si naháním tak. Neuvěřitelný. To jsem nevěděl ty v životě. Wow. No tak to se nedivím, že Klenek byl na tom tak dobře s tím jídlem. Když to já už tady se snažím probíjet, díky tomu, že jsem Říman, tak mám double armor. A to právě chci využít. Denyho, myslím si, že bude takzvaně na západní frontě klid. Že tam bude těžká pohodička. Koukám, že Klenek jako... Jo, Klenek jde totiž FCčko rychlý. A dodělám, mám víc vidlí. Trošku jsem nevěřil, že se dokážu probít, ale... Římaní to myslím nakonec stejně zvládnu. On neopravuje ty domečky, no. Tam jsem byl velká chyba, místo to Sarče rozhodl, že se volne tady. A dělá archery. Což... proti tomu Římanovi... Musíte to dokázat na masy, takže on by potřeboval 2 renčky a mít těch archerů fakt hodně. S tím, že potřebuje být opravdu pořádně volnutý. Já k ní bych to už tady dělal s tou volou, protože ty Římani... Ten double armor je strašně znát. A teď začne to pravý ořechový. No, když se na to podíváte, ty Římani nic moc nedostávají. A právě teď naopak my si jdeme vzít ty vidle. Ty vidláci jim taky moc neubírají, protože... Jak máme ten prostě obrovský armor římský, tak je to super. To je pecka. Krásně to funguje. Čili já už jsem si sebral 2 vidle. A mám ještě docela dobrý HPčka na těch svých střelcích. Na těch svých šermířích. Klik mi tady neustále pomáhá se scoutem, Denny taky. A my si bereme jednu vidle za druhou. Třetí vidle padá. Čtvrtá vidle padá. Klenek boomuje jak vsteklej, koukám. To je hodně dobrý. No a to, že říkal, že ten kanec bude boomovat, tak teda hodně špatný, jako nechápu, proč chtěl boomovat feudálu. Nebo jestli myslel fish boom, no. Tady mi trošku utíkají, bohužel pod 1000, ale aspoň to stálo teda scouta. Já posílám to emáčko na vidle. Vyháním ho kompletně z jídla. To tady se ten... bojuj to Kenčine, to jsem mohl, ty tady bych si sebral 2-3 vidle prostě jiným emáčkem. Strašná škoda. Tohle jsem mohl ufajtit, ty vidle by neměly šanci proti tomu šermíři, oni mu prostě ubírají po jednom. A to je bombice. Denny je teda v castlu, Klenek, že ho dávno naboomoval, takže ten za chvilku nám uteče vidlema jak prase. Víte, že archeři už tak nějak fungují, díky tomu fledžinku se to dá, ale stejně furt. I s fledžinkem jim budou ubírat po dvou. Takže ty máčka prostě mají ty svou podstatnění. 9 vidlí, to je, myslím si, hodně dobrý. Hodně dobrý výsledek. Ne, kam jde? Na ty vidle.
Musím trošku polepšit to všímání, no, z těch jednotek, ale dá se to, dá se to. Docela se to dá, taky jdu castle. Hodně jsme zbrzdili teda toho modrýho, ten je na 21 vidli. 20... Hope your boom is good, lol. No, jako... Moc to tomu... Moc to do... Tomu zelenému nefungovalo, no. Ten Terkisově se docela divím, že nechce zkoušet něco proti denimu. Určitě zbytečná pasivita není nikdy dobrá. Ten je posílá své archery. No, toho modrýho jsme hodně podsuchali, fakt hodně. No, oni už si připravují marketíky, hele, hezký, hezký. Jako 9 vidlí, hele, vzít někomu na tyhle tý booming mapě, to myslím si, že hodně zabolí. Ale je docela hezký týmový hráč, to se mi líbí, ten zelený aspoň se ptá. Samozřejmě, je potřeba resky. Já jsem v době. No, on by spíš tě potřeboval, aby mu tady něco poslali, no, na tu obranu, jestli, abychom nepřišli znova. Jedný už jde s logou minama. A modrý to právě dohání tu dobu. Já už dělám longswordsmeny, koukám, že přidávám nějaký škorpy, chtěl jsem jet skirmy, ale když tu má Denny tohle, tak asi jsem rovnou přešel na ty škorpíky římský. Ty mimochodem mají redukovaný minimální range, takže jsme jakoby za vodou. Akorát by to chtělo, abych se já tady zaměřil s těma swordama na ten armor. Potřeboval bych to, no. Ten double armor, aby mi ty lučišníci nedělali tolik. Takže mi docela berou HPčka, ale mám skirmy po tu věží. Akorát oni střídají ty vesničanky, to je blbý. Jo, už. Už si je beru. Obětovávám škorpa, abych zahnal ty neřády, dělám víc swordů. Ale ten armor by to chtělo, no, ten se měl upřednostnit. Klidně trochu proidlovat, ale potřebuju ten armor, protože mít plus 5. Jako armor, nebo plus 4, teda 1 plus 4. To je super, to je výborný. Pár swordů a podívejte se, co to dělá, dokonce už ztratil 16 vidlí. Ztratil ten Vietnamec. On je na 18 vidlácích. Káslu, to je hodně špatný pro něho. To je hodně špatný. Zelený bude dělat Lancery. Ale my tady máme teď strašnou výhodu toho. Já už dodělám ten armor. Že máme prostě tady tu army. A strašně jsme srazili toho kaňoura. Klinek má šílení na boomer, no, koukám 104 vidlí, to je brutalák. Denny má taky docela hezký vidle, já se držím na pěkném počtu, jako oproti tomu modrýmu, toho modrýho jsme strašně zabili. Jako 17 vidláků, to je hodně marný. To je hodně marný, má skoro 8 minut a jedno tisíčko. Já se díky tomu armoru už nebojím tolik ani běhat pod tískem. Zabijím ty zelený vidle, když je vidím. Koukám, že celkově snižujeme ty vidle tomu modrýmu jako prase. Podívejte se, jak drží, ne, ty svordi. To je šílený. Svordi jsou luxusní. Jo, klidně, jak nám tady říká, děláme ty markety. Já jsem to, přiznám se, trošku přeslech, takže to se, kluci, omlouvám. Trošku nevyšlo. Ale ty swordi jsou luxusní, jako ty římani jsou fakt zábavný a ten playstyle, ta pěchota, jako baví mě to docela. Koukám, že kamarád už jim kušní. Když ty lenceři, ty budou jako hodně nepříjemný, no.
Mají už armor. S tím, že už máš nějaký počet, tak je to hodně nepříjemný. No? A pajkové by to úplně, nevím, jestli by to řešili. Když ten římský armor zase, akorát tohle se mi nesmí stávat. Tohle se mi nesmí stávat, že mi ujedou. Kam jedou? To jsou tupouni. Já jsem zaměřil to kejmla bez tak, ne? Tyjo. Strašná škoda. Koukám, že kluci tady udělali pořádnou defenzívu. Větnamec se celkově jenom brání. A vypadá to, že všichni jdou pomáhat modrému, protože tam to prostě padá. Ale jo, přišel jsem se o siege, ale jsme schopni těma svornama fightit. I ty lancery. Máme tu logbowmeny a římský svory, takže jsme na tom hodně parádně. Ten hrad zatím nahoru nejde. Škoda, škoda. Jako v podstatě ten modrý je docela mrtvý teda. Co si budeme říkat? Klendek má luxusně na boomeno, já teda hodně proajlovávám. To si tak všímám. Daddy má taky pěkný boom, tak taky 5000 je 5000. Hodně hezký, já si teda plácám na třech, teprve teď jsem to začal tak trošku používat. Jo, tady jdu zase dynajnou hrát, chtěl jsem stavět o ofenzivní hrát svůj. Jde na ty viligenči, ne, turník. Já už něco posílám. Dynajnou mu znova ten hrát by bylo super, jako 26 zabitých vidlí, krásných 119 je modrýho. No, opět doubt z toho vzniknul, akorát jak jsem byl nucen rozdělit síly, tak si mě teď ty lenceři docela podaj. Navíc tu má Větnamec své ratany. Tyrkisový teda Větnamec, abych byl přesnej. Což není příjemný. Tady ty už asi úplně moc nezachráním, tak tady raidím, ale i tak budu zachraňovat. Plnek si v klidu jakoby boomoval, je vlastně to svoje. A teď koukám, že už přijíždějí kavalíři. Brzy paladinové. Hezky vylepšený, takže to bude pohoda. Koukám, že modrý potřebuje kamínek. Teď je tady docela nepříjemný fight, že jsme jeli docela all in. Docela se divím na to score, ale jako je pravda, že já toho moc taky nemám. Ale tím, že klinek teď přichází, tak já myslím, že ty kavalíři to tady docela rozseknou pěkně. Celkem v pohodě. Tyrkisovej imp. A já už taky nevím, proč ty si nedělal moc velký poškození. Ty vůbec nemáš balistiku na těch archerech. To si určitě měl, ale jestli máš univerzitu. Máš balistiku, teď už máš, paráda. Pokud se chce střílet do koní, jo, tak je potřeba ta univerzita, no, ta balistika. Kovo paladinové, já myslím, že tady je docela jako rozhodnuto. 29 vidlí, to je hodně pěkný. Já si dělám wheelbarrow. No, doháním ty vidle, já ty vidle musím dohnat, no, teď. S tím, že nesmím přestat dělat armádu, určitě. Ale tak nebo tak, myslím si, že jsme udělali luxusní damage. 20 jako zabitých vidlí na jednom hráčovi, 13 nedalším. To je hodně dobrý, za mě mega úspěch teda. Vidláci to je možná i stále hru, bych si dovolil tvrdit. Protože ten modrý je strašně out. Zelený teda, taky poznamenala se mi ta ztráta. Trky se vejma na boomeno celá, ale chlapci jako 135 vylí té bombice. Já to pomaličku doháním, trošku idlu jsem tam. Ale snažím se to dohnat. Jináč to nejde. No teď už je třeba jenom chránit treby i klnka. V klidu si tady dělat tu svoji ofenzívičku. Vůbec se nedivím, že jakoby nic nedělají, nebo jiné nic nedělají. Protože u toho modrýho to zkrátka strašně hoří.
Teda, že by se zkusil tady třeba probourat, ale koukám, že Denny, možná si trošku počítal, je tam teda jak pár mezírek, ale asi by to šlo kickvolnout. Jedu impík, jedu upgradeíky, takže to není úplně tak marný. No, ty Britte hezky jedou. Byť mám kalby castlovou armádu, tak myslím si, že jsem schopnej docela efektivně pomáhat. Denny teda tady staví, nebo pěšť teprve stavět ty markety. Já jsem tady udělal jeden market aspoň já, no, aby mohl klinek obchodovat. A měl dost zlata, protože tady jde prodává, že jo. Aby měl ty paladiny. Ale je tedy z toho zkrátka prostě takový jenom boj na jednom místě, no. Já jsem trošku byl splašený, říkám si tvé, co kdyby náhodou, tak začínám tady dělat stonewallu. Když klinek mohl vlastně jezdit semka, ne? To myslím, že nebylo vůbec špatný, jakože když už tak mohl aspoň prozativně jezdit sem. Hrad padnul, takže my můžeme pěkně do boje. Zelený má prej bojovat, sekundu. Jo, on čeká na to heavy game, jasný. Jde se do čouku. Má obyčejného Lancera. A jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, tlačíme to. A tady mě to zajímá, jak to bude ten boj vypadat. Ale, on těch gameů nemá dost a přijde mi, že ty swordy, no, tam docela dělají. Škorpíci stříli do těch kejmlů. Oni jsme si tady krásně pomohli, no. Ale ten fight byl krásně náš. Akorát mě teda zklamili trošku ty škorpíci, no, že ty rataně mají větší dostřed jak moji škorpíci a já si bych nebyl schopný nic moc pořádně dělat. A koukám, že ty škorpíci úplně nejsou dobrý nápad do ratanů, no, že ty škorpím taky nic nedělají vůbec. Bohužel, oni mají bonus proti pěchotě, no, ne proti střelcům. Já to chtělo Mangonele, když už. A tak nebo tak, zase plundrujeme toho modrýho. Ten je na 44 vidlích. Je na tom hodně špatně, no, modrej. Asi už doufal, že se z toho dostane, kdy mě tu dělá hrát. Přes toho modrýho se krásně valíme, co si budeme říkat. Já stále pokračuju ve swordech, než mohl jsem udělat toho legionáře, on ten upgrade myslím, že tak drahý úplně není. Já jsem si možná chvilku počkat, ale dobu mluvávám to docela hezky, si myslím, jako už mám 100 vidlí, takže to tak marný úplně není. Ty škorpy jsou tady trošku asi zbytečný, nedá jakoby na podporu teda klonka proti těm kejmlům. Ale koukám, že já to spíš posílám na toho modráka, aby jsme ho dorazili. No, to strašně mu zabijíme ty vidle. Jsme ho vrátili zase zpátky na těch 20, 19 dokonce. Strašně zabitých vidlí. Ten modrej to má hodně těžký, no, to jsme hodně sundali dobře. Hodně pěkná hra na blikáče, jako já mám rád takové ty akčnější hry. Takže jsem upřímně rád, že jsem šel do ty agrese, no. Tady už teda píšou GGčko. A je to tady, konec. Takže já jsem vlastně jakoby nakousl toho modrýho. Hodně jsme ho zbrzdili, pěkně jsme mu sundali nějakých 10 vidlí prostě v tom fieldu, což je velká ztráta. Klinek si zatím udělal dost jednotek, nabumoval si, rozjel potom kavalíry a zde jsme to zatím drželi v castlu, tu naši agresi, a pak jsme to začali projíždět. Skrz tady už klenek blikal, že potřebuje dírku, aby jsme mohli projít a trebovat i z druhé strany, ale vypadá to, že tady je finito. Škoda, že se neupřednostnil teda ty legionáře, by měli pak vlastně 6 armor,
to už by docela jakoby šlo. To už by nebylo vůbec zlý. Nevím, kolik mají HPček teda ty legionáři, ale jako ten velký armor je superovej. Ta pěchota římská je dobrá. Ale s tím, že bych odřežím beranidla ty budovy, ale chtělo to mangonely spíš na ty ratany. A ty ratany spíš manga, no. To má 8. Toho mangonelu z toho takový větší respekt navíc. Taky uzavřený prostory, dávalo by to tomu víc. Škoda, pro příště aspoň teda vím. Pro příště aspoň vím, ale hodně pěkná hra si myslím. Kluci to tady krásně ubránili, hezky to rozděli. Hezky defovali. Hlavně když člověk vidí třeba u toho Klinka na streamu, jak on to všechno rychle kliká. To by člověk opravdu čuměl. Ale jo, byla dobrá hra za mě. Plně napište, co si budete myslet vy o tom. Za mě to byly docela dvě pěkné hry. Hlavně ten Blikáč, jako říkám, já mám prostě rád tu akci a jsem radši, když ty hráči jdou do toho nějak aktivně. Tady si říkám, jestli tu nemáme zaseknutý ty vojáky, to je dobrý sledovat. Byl by, že to máme tak jakoby v malém prostoru. Protože ty jednotky se rajs zasekávají, můžou se vám seknout v bráně, přestanou prostě chodit. A najednou nikdo vám nikam nejde, tady to vypadá, že ty archeři asi se fakt šprajcli. Ale nevadí. Za mě pohoda, dobrá hra. Určitě klukům děkuju za parání večerní oddych. Tady mám nějaký kádečko, ten Tyrkisovej se vedl docela dobře. Plnek prostě šílený boom. Modrýho jsme strašně sundali. Já mám dvakrát toho tolik, co ten modrej. Taky jsem prostě trošku pozadu kvůli té agresi. Doby jsou, myslím, za mě OK. Já jsem samozřejmě později než kluci, protože se agrese. Ale ty emáčka se hodně zaplatily. No a tady to víte, měl 55 vidlí, ale nejvíce měl 55 jako současně. A teď má 17, no. Prostě jsme ho vždycky vraceli na těch 20, no. To je strašná šílenost. Krásně jako by zabitý vidle. Tak nebo tak, ale děkuju všem za sledování. Jsem rád, že jsem vám zase mohl ukázat něco jinakšího, něco novějšího. Zatím se mějte a ať se vám daří, klidně pošlete nějaký své rankedy. Samozřejmě teda upozorňuju. Updatey se updatey. Na starý replay prostě nepřehraju na nový verzi hry, takže to se nemůžete pak na mě zlobit. Ale to vemte čert, zatím se mějte a ať se vám daří.